avisas, ¿eh? Me quedo tú. No, me sigo mucho jazz. El video antes con ser jazz no más lo. Te quedo con tak. Jdeme na venkově to vypadat už 88, zvýšíme po 90. Takže, jo, takže takový jako v náfodech, musel říct venkově. Já bych jsem rád stavěl, protože jak mám to autifine, tak musím jít cez nejdy. No, nebo cest nic jiného. Víte, tak ty to hraju no bez Optifinu a tady na vesnici. jak se říkal, tak já vím, ta hra je sice kvůli tomu, že kvůli tomu. Musím udělat střechu. To se se něj neptá, že se to povím sám. Ta střecha jsem chtěl vychovitě, protože jak budete bezky, tak mě uvodí do této střechy. Myslím, že to byla tady ta střecha. A se tak nastane, jak jsem jich udělal to a to už to jo. Ode, takže to je foxík. Já se chci tady jako pojít, no. Chosti. Pokud se to bude jasný. Zdí bude jasný. A on tady vidí, že jsem se zase já se tam, že věří. Takže že tak mi to týká jako to chuská. Kvůli ty viditelnosti, že jo. Já to dá jako tak. Takže že tak tady mám tiská a když on to je líp. Si mě zase až tak tolik vyseká v tom Optifinu, že už to je jako celé pohody. Víte, že to je taková místnost, takže jsem si řekl, že ok, aktivity, tam by to jsem udělal sám, takže mi si to viděl aspoň, že jo. A takhle to je právě. Když je to prostě takové, to já chtěla se dát, takže jsem trochu vylepšil styl, že? Takže takové... Dneska to bylo jako, nevím, rychlý video, ale... Jo, udělám to asi rychlý, protože už se blížím 20 minutovka, protože... Hej, going to school. A je se mi to šílené nebo prostě. Je si vidím obec, se než až má. Dost. Ale... Víš, už vám nemohla. Tak. Já se tady to pospoju. Já se tady to vznikne jako taková hajina, taková zeď. Když se to kouknu, tak se to bude pěkná zeď. Jo, a to se děje. No. Udělej místku, udělej takhle. Už aby se mohl jít na deseta. Vlastně. Takže udělám nízkou. Aby se deseta mohl dávat. To je tohle velký použité, ale už jak je takový ježovská místnost. Když se to zakončí, tak vytvá kouknu místnost. Tak musím uvíjet, že je OK. OK. No a teď to nevadí, protože je to hned spojit. Tak. No, ale jsem se asi nebo ne, nebo...
jeden. Jsem zapomněl, že jsem musel vždycky jeden. Aby se na to došáhnul, aby to šlo rychlejš. Pokud víte, jak je v této mapu. Takže mapa mě zůstat, takže tady tady budu upgradeovat do chvíle. Jsou se ještě savenout. On se save samo, takže že tak on se save. Tak, to je jediná místnost, kde je ty se budou aspoň. Tak. No. A teď to mám udělat. Tak on. No vyjde, už se nesejí. Teď to tady potřebuju na tu umělku. Tak, bílý. Teď černý. Tu už bude takhle, že jo, když vím, že by to bílá není, aby takhle, jo. Že tady opatření takhle bylo, no. Je už se s ním se nějak vyhrál. Takhle. No, ale se s ním teď jich stará. No, o jeden. No, je to vycházející. Aspoň dva jak já. O. O ano. O, díky bohu. Tak tohle je hezký. Wow, taková jiná místnost, že byla tak silný, jo? No, asi by se nám to ještě ukázalo. Jo, hej, tady, nik šupa. Ty děti se konečně mějte tam. Tam ty. Tak, jak to udělat? To je mi takhle nic udělat. Já to dělám nízký. Protože tady se můžu dát dolů, že jo? Že to je po jiným bokem. Wow. Já jsem se aspoň takhle střechou. Takhle. Můžeš mu to je taková střecha. Jo. Čím to zadělám? Ti líp to bude. Tak. Zase mu to líbě bude. Vidíš, to je jeden ten, myslíš, že to je co? Jaj, a já tady potřebuju, no, toto. Nejdřív ten repeater. Ten stone. No, ty se to chci mít. Takhle velký. Co je? No, když já to taky vydám, bacha. Bacha, to ty. Taky takhle. Je tak už nevím, je to, že? Nemám. Hehehe. Tak jde, tak už to funguje skvěle. No, při vypítři jsou napravo, že jo. Při slyší napravo, jo. Jo, on se zase že tam má srdce, že jo. Tak jo. No, a já jsem řekl, že ještě tady bys to chtělo. Světla. No. Krásná zase i Peter. Chápu, no. Je, funguje to i takový.
To by bylo se jí všechno. Se asi opravdu, protože OK, ujen se ještě já zatím. Čus. Tomorrow be